děkuji. Tak já se nejdřív představím, já jsem místopředsedkyně Pirátů a zároveň vlastně s Martinem Scháněm, kterého asi znáte, kdo se napojí velmi dobře, tak asi my dva se nejvíc zabýváme problematikou základního příjmu a jeho prosazování, promýšlení v Pirátské straně. U nás v programu se tato problematika objevila těsně před volbami, takže jsme ji vlastně měli dřív ve volebním programu než v tom základním. Ale ta diskuze probíhá zhruba rok, možná díl, a celou dobu vlastně probíhaly velmi bouřlivé diskuze, jestli ano, jestli je to úplný nesmysl, nebo to není nesmysl, jestli to může něco spasit. A protože my celkem jsme takový jako bouřlivě diskutující, takže opravdu některé diskuze byly tak jako nadřeň, ale nakonec se to podařilo. To znamená naším hlasováním, že u nás se musí všechno prohlasovat, taková základní takový věci, jako co máme v programu, tak s tím musí souhlasit většina. Ne, že si to vymyslí předsednictvo a podařilo se a opravdu jako poměrně slušnou většinou jsme prosadili, ale ne, že budeme trvat na tom, aby byl základní příjem prosazen, ale právě, že chceme prosadit tu důkladnou společenskou diskuzi, tak, jak už předřečníci o tom mluvili, protože je to záležitost, která je rozhodně velmi složitá, jak už tady bylo řečeno, a samozřejmě těch problémů je mnohem víc, a kdybychom měli napsat seznam, je to na několik stran, ale my to považujeme za něco, co může vyřešit strašně věcí. Máme to v části programu, která se týká sociální oblasti, nicméně teď právě jsme ve fázi, kdy zapracováme všechny aspekty, které se týkají, které vyplývají z případného zavedení základního příjmu do dalších oblastí. Protože není pro vás samozřejmě novinkou, že by to vyřešilo problém lidí, kteří jsou na tom špatně, ale právě třeba jsme uvažili o tom, že by to bylo super i pro zaměstnavatele, že nejde jenom o to, že zaměstnanec je nějak, nebo ten chudý, ten zaměstnanec je chráněn, ale jako zaměstnavatel dnes nemáte moc šanci se špatného zaměstnance zbavit. Když jsem pracoval jako zaměstnavatel a vím o tom dost, každopádně, kdo by chtěl pracovat a pracoval by v pohodě, dobře, hlavně s nadšením, protože vy potom, když máte základní příjem, nemusíte pracovat bez toho nadšení. Vy máte svobodu volby, tak potom i líp pracujete, takže se to vyplatí všem. A to je právě ta věc, s které my vycházíme, co je pro Piráty typické, a to je ta svoboda. Svoboda volby, svoboda toho, abych si vybrala, co chci dělat se svým životem. A to je přesně věc, kterou vidíme, ten potenciál v základním příjmu. Vyřeší to záležitosti se školkama, s péčí o rodinné příslušníky, máte někoho nemocného, nemusíte s ním zůstávat doma. To jsou věci, které my tam považujeme za nosné, nástup do důchodu. Já si budu moct pak zvolit, kdy do toho důchodu půjdu, nebo jestli budu chvíli doma, pak zase budu pracovat, pokud tu práci najdu. A to je to základní, taky jedna z důležitých věcí. Protože nenamlouvejme si, že zaměstnanost lze udržovat. My jsme opravdu přesvědčeni o tom, že to nejde. Že to dnešní boj za pracovní místa, za zaměstnanost všech, považujeme za opravdu záležitost dočasnou. A vzhledem k technologickému pokroku v situaci ve světě, podíváte-li se kolem sebe, tak mnoho pracovních míst je skutečně vytvořených uměle. A dalo by se říct, že jsme v další fázi průmyslové revoluce, když se zkracovala pracovní doba a tak dále. Takže jednou možností je zkrátit pracovní dobu a zaměstnat všechny na tu kratší pracovní dobu, ale to zase vyřeší problém na chvíli. V okamžiku, kdy lidi budou zajištěni, tak potom budou pracovat ti, kteří pracovat budou chtít, budou si vybírat práci, která jim bude sedět, budou moc studovat bez problému, protože já když se teď vzpomenu, že budu studovat, to budu si vystudovat další vysokou školu, no tak co budu muset udělat, kdo mě bude živit. Když bych měla základní příjem, tak si to můžu dovolit. Rozhodně si myslíme, že vůbec ekonomické záležitosti, dokud budeme brát, to možná řeknu trošku revolučně, ale dokud se budeme dívat na svět
přes peníze, tak se nikam nedostaneme. Protože peníze jsou nějaké poukázky, nejsou už ani kryté ničím pořádně, jo? A kam je značná část toho, co vyděláme? Jde to na dluhy, to znamená zadlužení států, umělá záležitost, která vychází vlastně z toho, že uměle tlačeno na růst. Neustálý růst vždycky musí být na druhé straně vyvážen dluhem. A ten dluh platíme, ale proč, komu ho platíme, kam se dostává? Jo, jestli znáte ten vtip o té řecké vesnici, já vtipy neumím, ale přesně kdo komu půjčuje a kdo komu dluží. Takže v okamžiku, když se na to podíváme ne přes peníze, ale přes produkty, kouknete-li se kolem sebe, je tady kolem nás málo jídla, málo bytů, málo oblečení, tak je všeho dost. To znamená, jak, kde na to vemem, nás strašně, že já nebudu mít na důchod. Proč? Jako jídla je plno, neužijíme důchodce. Vždyť jenom za posledních asi 20, nebo teď čísla v tomhle, já si moc nepamatuju, ale roste produktivita. Plně závratným tempem, to, když si kouknete na nějaký graf produktivity práce, tak to jde takhle, a to je to pořád bržděno, protože jsou skutečně vytvářena umělá pracovní místa. A když tohle všechno dáme dohromady, tak proč jsme strašeni, že nebude na důchody, že nebude na děti? Já jako, a nejsem sama, se na to koukám, jako, že si z nás někdo dělá trošku legraci a že to jde prostě, takže zkusme to. Ale co se týče výše, opět říct kolik, jako úplně teoreticky by to mělo být na úrovni životního minima aspoň, jinak by to nemělo vůbec smysl. Ale zase hnuly by se ceny, hnula by se cena práce, protože uklízečka vám nepůjde dělat za co je teď. Jo? Jsou práce, které lze zautomatizovat a které nelze. To znamená, tady by se změnila ta proporce v odměňování. Já už přestanu povídat, mám tady sice víc poznámek, ale to se určitě k tomu dostane. Ale přesně chci zdůraznit ty dvě věci. Dívat jenom přes peníze, bez zásadních ekonomických změn a změna pohledu na ekonomiku a na svět, se to udělat nedá. A svoboda volby, způsobu života, je ta základní hodnota.